Dobrý den všem. V tomto videu vás chci pozvat k přečtení článku na webu Život bez hranic s názvem Úspěch je dítětem vytrvalosti. Většina z nás se do něčeho vrhne s elánem, ale nedotáhne to do konce. My lidé máme totiž sklon vzdávat se velmi brzy při prvním náznaku neúspěchu. Smířte se s tím, že se nic nestane jen tak. Úspěch nedostanete zadarmo. Musíte za něj zaplatit cenu a tou je schopnost vytrvat i navzdory nepříznivým podmínkám. Právě vytrvalost je hlavním důvodem úspěchu. Chcete-li se dozvědět, jak využít vytrvalost a stát se úspěšnými, klikněte na odkaz pod videem a přečtěte si celý článek. Nezapomeňte také článek sdílet se svými přáteli. Pěkný den!